Martina Pártlová a Josef Vařeka. Posaďte se. No, já musím říct, že o vás ve všech článcích se píše, že mezi vámi je určitý věkový rozdíl. Já jsem si říkal, že to nebudem probírat. Nebo že by? Všiml jsi si něčeho? Já ne. Něco tam asi je, no, pár let, ale abych neřekla, že to je tak strašný. Já se dneska voholil totiž, to je... Jo, to, on dostal vynadáno, on byl včera ještě jako zarostlý a vypadal trošku starší. A blbec se mi dneska ráno voholil, říkám, proč to udělal? Teď vypadáš jako o 20 let mladší než já. A ve skutečnosti je tam kolik? 14 let. 14 let, není to poznat. A navíc Martina zásadně říká, co je mi do toho, já mám hezkou vyhlídku. Ano. Já, mě se na ní jako po ránu líbá, dívá hezky. Co vidí on, mě nezajímá. Martina se zlepšila, ona totiž se nechala namotat a teďka samozřejmě na internetu se nechala namotat a z Polska si objednala nějaký jako polštář, jako proti vrázkám. Ej, chápeš, ne? Co Poláci můžu, co Poláci asi převratného mohli vymyslet, ne? Proti vrázkám. Proti vrázkám, ne? Jako, já dělám, co můžu, už Pepo, rozumíš? Já právě nevím, jestli to funguje teda. Jako. No ještě, tak používám ho zatím 5 dní, je to prosím tě polštář proti vrázkám, má tam takovou jako díru, takže ty jako neděláš tu hudbu, ale máš tu pusu jako prověšenou, jako rozumíš? Mě se dělali, jako začali dělat takový zvláštní vrázky tady, kde by vůbec neměly být a je to z toho, jak ležíš jako na tom polštáři. A zatím žádný změny si nepovedl. Já to nevypozoroval ještě, zatím... pardon, omlouvám se, promiň. 4 dní je to, Pepo. Promiň, Martino, no. Vyčkej času jako husa klasu. Ano, ale jinak jako já myslím, že vy si vycházíte vstříc, aspoň ty jsi to říkala, ty seš prý od jak živa na mladší a on na starší. Tečka. Ano. Zněl ten citát přesně. Tak je asi výhoda mít, že ho mladší. Umí s počítačem, jsou plný elánu, energie. Nebolí ho klouby, za malou doběhne. Nic mu nevisí, nebo jak jsi to říkala někde? Ne. Ale jo, visí. Ne, většinou nevisí, ale... ne, je to hezký pohled každopádně. Ano, a kdyby se k tomu chtěla vyjádřit druhá strana? Děkuju. Tak. Ne, já jsem viděl krásné blahopřání tvoje k 30. narozeninám Josefa. Uh-huh. Chceš si ocitovat sama, nebo se mám snažit? Já už to nepamatuju. Tak jsem cituji. Šťastná, že mi věnuješ svoje nejlepší léta. Já ti dám na oplátku svoje poslední. Teď mě to málem rozbrčilo trošku. Jo, taky chudáka. No ne, tak je krásný, že vy jste se našli. Ty jsi konečně přestala hledat muže z jiného prostředí. Ty jsi našla ze stejného, že jo, umělec. Jo, já jsem celoživotně jsem si říkala, že nemůžu být jako s umělcem, že to musí být strašný peklo. No. Jako peklo to je, ale je to taky hezký peklo. Mám vedle sebe člověka, který vlastně rozumí moji práci, ví, že když řeknu v 11... že přijdu třeba v 11 hodin a přijdu v jednu, že tak mě nehubuje a nepíše mi 100krát za noc, kde jsem, když jedeme třeba z koncertu a tak. A neptá se mě, jaký to bylo. Ano, ty jsi říkala někde v rozhovoru, že dosud si hledala ty lidi mimo tu uměleckou branži a že to byla chyba, že si hledala špatně a že jsi zjistila, že vlastně potřebuješ úplně stejného debila, jako jsem já. Teda jako jsi ty. To takhle někde přepsali, jo. No, tak je to pravda, no. Ne, tak máte společnou hudbu, oba dva. A měli jste složitou cestu k hudbě, nebo alespoň ty minimálně? Já? Ne, myslel jsem, Martina, ty máš jakou cestu? Jo, no složitou, no tak já jsem dlouho hledala někoho, kdo mi napíše pořádnou desku a kdo mi bude schopný jakoby napsat hezký texty. A to mi trvalo tak strašně dlouho, třeba jako 15 let, no, až musel přijít tady Pepa a složit mi texty na moji desku. Tak já úplně nevím, jestli je to dobrý samozřejmě, jo, to je diskutabilní. Ale děkuju. Co mám říct ještě něco? Ne, dobrý. No, když to vezmeme v vašeho dětství, ty jsi měla krásné dětství, ty seš z toho města, kde by chtěl žít každý, tedy každý, kdo nezná toho Cimrmana celého, v Českých Budějovicích. No. Okay. A někde jsi říkala dětství na jihu Čech. Máma, táta, ségra, gymnastika, škola, dušená mrkev, tajný kouření ve sklepě, první diskotéka, první polibek, dál ne. Ano. To bylo krásné dětství. No, bylo to... Tak já jsem hlavně ještě jako vyrůstala... Za socíku. Ta radost, že to může říct. Já vždycky, když mu to vyprávím, tak říkám si, neříkej mi to, že si tohle zažila, teď to není možné. Ona má Československo ještě v tom rodném místě. Já mám Československo, ale toto mládí bylo samozřejmě úplně jako jiný, než to jeho, že jo.
Já ano. Ale já jsem si to užívala, já jsem neznala telefony do 18 let. To je strašný. Počítače, ani z takového, chodili jsme prostě s dětma ven a hráli jsme si na Já hloupá kuchařka a skákali jsme gumu a mamka na mě vždycky akorát v 7 zavolala z paneláku, kde jsem, já jsem řekla mami ještě hodinu, přišla jsem v 9, no. Pepo, tvoje dětství? Jako jestli bylo dobrý, no, tak my jsme měli DVDčka, VHSky, filmy, prostě počítač, telefony už jsem měl a tak. To je jako hezký, jo, na tom. No, je to hezký, no. A tak on je ze Šumperka, tak jo, to není pravda. No, jako tak to. Takhle, ono, my to tam měli trošku později, samozřejmě v Šumperku všechno, že jo. Jako okolí. Tam jsou ještě teďka 90, pozor. Jo, takhle. No já jinak tady mám tvoje fotografie z dětství. Dětství bylo krásné, no tak dospívání, promiň. No. Ježíš, no, tam si všimněte, tam je 376 plakátů Madony. Ne, 2376 obrázků Madony. Je tam 2400, na to jsem měl. Na to jsem... 2400. No, tak 2400. Já jsem ti rozuměla 240. Martina si nevzala brýle. Ale brýle, brýle si víš? Madonu. Jo. Madonu a Belindu Carlisle a taky jsem milovala Arnolda Schwarzeneggera. Velmi. Je to trošku vodní. Pepa to viděl v muzeu voskových figurin, že někdo takový byl. No pak máme další, jako to dětství se vyvíjelo, jako, ale seš jí podobně. Tady, když jsi dělala Zlatnici, že? Ano, Zlatnici jsem nedělala, já jsem dělala prodavačku ve Zlatnictví, to je trošku rozdíl, já jsem ty šperky nevyráběla, já jsem jenom prodávala. A úspěšně? No, tak já jsem tu školu vlastně vychodila, už jsem to nikdy nedělala, protože by tenkrát nabídli asi 3500 hrubýho plat a mně se to úplně nelíbilo. 3,5? 3500 plat hrubýho. V korunách. V korunách, ano. Já jsem tenkrát se ptala, jestli to myslí v markách nebo v šilinkách. Ale neví, co to jsou to marky. Jo, on už je Evropská unie. Marky, to bylo tenkrát, jedna marka bylo 17 korun. A to byla čítměna teda? No, německá. Teď mají euro. No mám to těžký. Máš to těžký. To máš. Těžký. A takhle ji znáš? Ježišmarja. Znám. Znáš. No tak cvičí do dneška, to je hezký. Všechno ten polský polštář mě zachrání. Jo, to by bylo 17 a jsem byla jako docela přitělena. To jsem trošku papala. Ne, ještě tam máme, já nevím, mám ještě fotku nějakou. Kde jsi to sebral? Mě spíš zajímá, kde ty jsi to sebrala. Ta cigareta u pusy, teda je dost jako... Ne, to, co máš v ruce. Mami, doufám, že to nevidíš, to mám, bylo už 16 nebo kolik. Ta moje kamarádka Hanka dostala od nás ano vibrátor. Ale a koloval tam, jako jenom jsme se dívali, jako, že tam koloval. Ne, doslova, do koloval tam úplně tak, ale... Promiň, Pepe se říká, že je má doma, no? To dneška ho má doma. Tenhle. Nevím, jestli tenhle, ale... To je blbec. Jak to víš? Protože máme takový šuplík. A teďka se nám stalo... Že nešel zavřít. Že ne, ten šuplík... Ten se napiju. Napij se. Ten šuplík byl dole. A teďka asi je to 2 měsíce zpátky, vidím naše dítě, jak s něčím běží. Nebyl to klacek. No, musela jsem přende šuplíky. Až jsem ho dali nahoru. Ale ona už na to přišla taky, takže je to těžký, no. Asi to zruším. No tak... Uf, no, je to těžký, no. Dobře, no, ne, ale když budeme ještě k vaší hudební kariéře, tak ty jsi to vzala celkem jako šmahem, tam byl X Factor, tam jsi skončila čtvrtá, myslím. Ano. Ale za tebou zůstali takový jako David Gránský a další. Ano, Kamila Nývltová. Kamila Nývltová, tyhle jste všechny. A předtím si vyhrála ještě Staropramen karaoke. To bylo co? No, prosím tě, to bylo... Pardon, Pepa to ví? To byly... Ne, to jsem neví. Neříkala. Tak ona vyhrála nejlepší pěveckou soutěž, která se jmenuje Staropramen karaoke. V jaký době ale jako? To mi bylo 21, tuším. Dávno. To ti bylo... Dál, pojď. 7 let. No, tam byl tenkrát proti Peťa Kolářů, myslím. No. To jsem celý vyhrál a vlastně za to, že to vyhraješ, tak si měla vlastně jakoby nahrát nějakou písničku, měla si jakoby k tomu mít studio a všechno. Jenomže já jsem se tak strašně jako stydila a tak jsem to vlastně jako strašně nechtěla, že jsem se na to úplně vyprdla a vlastně jsem šla až po 7 letech potom do toho X Factoru.
Takhle, takže ty už jsi tehdy mohla být zpěvačka? Už tenkrát jsem mohla. Tady Pepa mohl mít doma tvoje plakáty třeba. Já jsem posílal hlasy Zonigovi, to si tenkrát pamatuju, že jsem si půjčal od mámy telefon a poslal jsem Zonigovi. On hrál na bubny a proč jako? No, protože zpíval Lucie a hrál na bubny. Koukám, že to si doteďka nevěděla. A jezdil kamionem, Martino. To mi doteďka neřeknou. To je smutný. To je smutný. Hmm. Takhle proti svý budoucí partnerce. Já si tam z toho X-faktoru tu Martinu teda nepamatuju. Já to chápu, Pepo. Kolikátá jsi byla? Čtvrtá. No, na čtvrtýho nikdo nemyslí přece. Ale první ze ženských. První ze ženských, ano. A potom třeba jezdila na turné s Richardem Millerem. Dělala mu vokalistku s Šorem. Takhle, a věděl o tom ten Richard Miller? Dobře, tak co budeš znát, je Ostrava písnička. To znám, to si pamatuju. S Rudou z Ostravy naspívala tenhle ten cover. Tak tam jsem jako Martinu jako, tak jako zaznamenal poprvý. A mám výborný příběh. Teď jsem byl nedávno v Ostravě, točili jsme tam jako s takovýma raperama a víš, jako dneska ty rapeři mají ty potetovaný v obliče a takhle a oni jako jsou takový jako drsný. A jak jsme tam seděli v takový hospodě a říkám, no kluci, a moje holka má písničku jako Ostrava. On prý, hej, kamo, to tu neříkej, vole. Že oni to tam jako úplně neberou teda úplně všichni jako hymnu, no. Ale většina, jo, jako na té Stodolní, já si pamatuju, že jsme s Rudou a s Michalkem Kavalčíkem objezdili strašně jako klubů v Ostravě no. A byli jsme jako mega slavný, jako. Jako. To jste byli? Na mě pokřikovali lidi na ulici a podpisy chtěli a tak. Na Ostravsku. Cože? Na Ostravsku. Na Ostrav. No i na, jako i jinde. Ale na Ostravsku nejvíc, no. Pardon, mě ještě napadlo, vy máte vlastně podobně, jako podobnou záležitost Kerky, že jo? Sice každý teda z jiného století, ale Kerky máte. Martina, nemá tady dvě, prosím tě? Ne, no ne, tak já mám tady to zbalit, teď končil se, teď mám tady Stelu a na zádech mám, když mi bylo 18, tak jsem si tam nechala... Hada. ne, prosím tě, hada, to už to ani nepoznáš, ale... Tetování se časem mění. Tenkrát se mě to zdálo jako strašně dobrý jako a hezký obrázek a pak jsem zjistila, co to je. Je to nejstarší vlastně tetování jakuzy. Což vlastně nevím, proč mám na zádech a už to jako nevypadá jako mafii? Drah. Jako mafie a už to nevypadá jako drah, vypadá to jako odkvětlá pampeliška. To je zase z draka. Ale je můj. Prostě. Lásko, já ho miluju, ale toho tvýho draka. Já vím. A když se ale dostaneme k tobě, tak ty samozřejmě vůči osobnost kapely Koblížci a v českých slavících objev roku, to jsem musím bavit, 2012, to je dlouho, takže nedávno. A vy jste si tady tu kapelu rozhodli založit proto, abyste lámali dívčí srdce? No tak my jsme jako si moc ve 14 letech s těma holkama jako moc, jako, jestli víte, co myslím, jako, že, tak, no tak jakože prostě jako, je to těžký s těma holkama mluvit samozřejmě, jo. Tak my jsme potřebovali něco, aby ty holky chodily za náma a my nemuseli za nima, tak jsme si udělali kapelu právě. Aby nemuseli mluvit. Jo. A fungovalo to? Fungovalo to velice dobře. Dneska už to tak nefunguje teda? Už je to horší. Máš dítě a partner. No dneska už to nefunguje teda, ale dřív to fungovalo. Jakože vy ve 14 jste byli na roztrhání? Ty holky byly na roztrhání. Ježišmarja. No, vás se taky vyprávělo hodně, vy jste byli takový jako, co, ostřejší parta? Ne, my jsme byli strašný, my jsme... Strašný, dělali všechno. Strašný, my jsme to dopracovali pak už tam, že jako už nás jako skoro nikam jako nechtěli zvát, protože to vždycky zavánilo nějakým průserem, ať už... Příklad. Nevím, jo, já nevím, tak my jsme třeba zničili kolikrát jako šatnu, víš, úplně jako, jak jsme byli bez mosci, vyhodili jsme třeba televize, jsme vyhodili z okna a tak. My jsme si totiž mysleli, jak jsme koukali na ty filmy, víš, jako Rolling Stones a takhle, že oni jako jeli takový ten rock'n'roll, jo, tak já říkám, kluci, to musíme dělat taky, jenomže jsem zapomněl, že jsme jako v Čechách, víš právě, ale tady to jako se úplně jako, to tak není, no, jako nejsme tak velký, aby jsme tohle to mohli dělat, no. Takže by spíš menší televize. No, pak jsme se rozpadli na základě toho, no. Prosím tě, a ty jsi znala kapelu Koblížci? Ne, vůbec. Ale ty by to muselo jako na druhou stranu přitahovat, protože pokud ty jsi se vždycky kamarádila s klukama, s chlapeckýma partama, uh-huh. Takový ty, co vykrádali ty obchody a tak dále, a ty sígři, takže to ti muselo být Pepa asi sympatický. No, na nás chodili 14-letý holky, 15-letý, 16-letý, víš, a takhle. A nedoprovázeli starší ségry občas? No, starší tam samozřejmě holky byly, že jo? No, no tak ale mohla znát vaši kapelu? Ne, neznala jsem. Ne? Ne, když si mě šel namlouvat a byli jsme tenkrát u nás doma, a tak mi tam vyprávěl... Že on si tě přišel namlouvat tobě domů? Já doma, jsem přišel s kytkou. Přišel s kytkou po nějakém flámu. Moment, jako ty jsi byla doma, nebo zazvoní nějaký vařek a říká, já si tě jdu namlouvat? Ne, přišel, to, on nás dal dohromady náš kamarád Markus Stran, který řekl, hele, mám takového fajného kamaráda, on je jako hrozně hodnej a... Tak... Ona byla zoufalá, já byl zoufalý.
A on já říká, ale takovou, ona potřebovala dítě. Já jsem nevěděl, že potřebuji dítě. Tak, tam se vytratil ten hodný kluk. Tak on řekl, tak hele, přijď, tak říkám, a mám koupit kytku, Máro? Tak jsem koupil kytku, přišel jsem, no Martina mě vyhodila ten večer, když jsem tam chtěl zůstat. Tak se mi to povedlo až na podruhý teda, no. No, on tam chtěl otravovat jako furt dál, ale Markus mu poradil jednu krásnou věc, ať se mi 3 týdny neozývá. A to teda... Tak jsem nevolal. Tak nevolal a to teda bylo to, proč... Si zavolala a, pod, a tak pod sem, jako. Tak jak to mohl dovolit, jo? Jako. Takhle vy jste to dali dohromady. No, no. Takže ty jsi věděl, že... No jasně, ujel se z toho. Tak a ty jsi musel znát Martinu, ne? 3 v 1. No, já jsem teda jí znal jako... Ty videa neznal. Jako ty videa ne, no. Ona mi jako do dneška jako pouští ty starý videa právě a to nevchápu některý vtipy samozřejmě. Jakože, víš, jak to myslím, jo? Jo, chápu, tak to jsou starý vtipy ještě. No, jako ty starý vtipy, no, ale tak to trošku oldies, no. Já jsem jí znal jako zpěvačku spíš, no, teda, no. A hned se ti jako zalíbila, říkal jsi, investuj do kytky. Je, tak Martina měla barák, bazén. A já jsem bydlel na chodově v pronájmu, tak jsem říkal, tak co? A najednou mám taky barák a bazén. Takže ty jsi neznal 3 v 1, ty jsi nevěděl, do čeho jdeš. Ale vlastně jo, si nebereš jako... Jo, jako jo, ale úplně Martin. To nebyl ten můj cíl, co jsem followoval na tom Instagramu, jakože, že jsem to jako úplně takhle neznal, jako do podrobna úplně. Jaký byl si představit ho holkám, Nikol a Veronice? Jako strašně jednoduchý, on Pepa je strašně jako přátelský, je hrozně vtipný a já kohokoliv, jako komukoliv ho představím, tak ho miluje v podstatě víc než potom mě. Takže... On si ho prostě takový jako třídní šašek, děkuji. Takže... Já jsem si šel tak, že on nenávidí prej nudný lidi. Sám má smysl pro humor. Můžeme se podívat? Ne. Ajajajajajajaj. Tady a máte oba dva, tak tohle to jste prej chtěli napodobit. Ano, to je Eva Prekouzová. Ano, ano. A povedlo se to celkem napodobit. No. Chudák, 80 kilo nad hlavou. On má 68 asi. Ale je to pěkný. Ale jinak jako ty dokážeš... Ona potom na mě spadla, že jo? To tam není už samozřejmě, ona spadla. Na měla, mě potom. Měla rozdrcený žebra, ale ne. No tak co, no, tak jsi vybral. No vybral jsi se? No. Takhle, on do dneška, když mu ukazuju nějaký fotky z mládí, tak mě obvinuje z toho, že jsem tu holku sežrala. Ne, ale nutno říct, že ty máš velký smysl pro humor. Máme tady ještě děti na podobování vůbec vám jako jdou? Je. Yeah. To je moje oblíbenkyně zrovna. Ano. Promiň, Radko. Já teda... Pepa je ten vpravo, jo? Já. Poznáte, to byl nápis u Stella. Já nevím, proč mě to napadlo, ale letos teda ta Radka si vzala jiný outfit. Ano, máme ho tam. Jo. Takže si myslím, že letos to napravila. Já bych jenom chtěla říct Radce, že já s tím nemám nic společného. To není vůči vůbec ní, já ji neznám, takže nevím, mě to jenom tak napadlo, tak omlouvám se. Jako není to nic osobního. A takhle ty doma humorko... On co příští týden udělám vás. Výborně, to není zase tak těžší. Ale on je prý ten vtipnější doma jako, jo? Jo, jo, jo. Jak to vypadá? Tak já už jsem taková jako nevrlá ženská stará, takže já když se občas... Ten nejsi stará. Když se potřeba jako pohádat a chtěla bych se pohádat, protože prostě to moje PMS hač žádá. Tak on mě vždycky jako zastaví, no, nějakým vtipkem a vlastně z té hádky vlastně. Buď mě rozesměje, nebo mě rozbrečí, no. A to ale... to je tak těžký se pohádat? No, je s ním, jo, no. Nejde to, jako vůbec. On se mi začne smát. Tak já nevím, tak přijdeš do koupelny a tam je rulička od toaletního papíru. To chlapi neodnášej. No. To už se neřeší doma u nás. Neodnáší nic, co nechá v koupelně. Nic. Jako nic. To, ne. To chodím a sbírám všude po celém baráku. Dneska mi jako dala, teda musím říct, nebo jako myslím to, jako, že dneska jsem dostal, jako, že jsem jako dostal, že na Martinu přišlo, jak jsi to říkala, co, že to SMS? PM, no, SMS. A prostě dneska mi říká, podívej se, já jsem byl úplně v pohodě, já jsem vůbec nevěděl, co se děje, já jsem úplně na nervy, sekačka není dodělaná. Jo, to ještě takový příběh. My máme totiž, máte někdo doma nebo takhle takovou tu automatickou sekačku? Jak to jezdí samo? Jak to jezdí samo? Ano. Výborně. Tak se nám přijde jako drát. To je strašná věc, jo. A pozor, já už to řeším 2 roky. A to má takovej drát, který musíš jako vymezit ten prostor, kde ona má sekat.
jsou s tím samý problémy, minulý rok, my to přesekli ten drát, takže jsem to musel letos, takže měsíc jsem objednával ten drát, měsíc jsem přemýšlel, jak to udělám, měsíc jsem to dělal, takže 3 měsíce mi opravdu reálně trvalo, než jsem tu sekač zprozdil. Na čem přišla zima? Teď tam nefungovalo něco a byl tam zahradník, ten hajzl mi to překopal, samozřejmě, ten kabel, řekl, že to opravil a já už to nemůžu zase najít, takže já normálně jsem na to rezignoval a sekám. Honzo, ta sekačka už zase, já sekám ručně. Já jsem se kam minulý týden, Martina... 4 měsíce Dneska mě obvinila, Honzo, poslouchejte. Dneska mě ona mě dneska obvinila, že neposekám a já jsem věděl, já to mám na kamerách, že jsem sekal minulý týden. Jo, to je pravda, to jsem zapomněla. Úplně to natáčíte na kamery? Ne, to automaticky, já si to schovávám, tyhle ty věci. Poprčky je opravdu reálně, protože oni ženský strašně rádi zapomínají, že jo? On jednou uděláš nějaký problém prostě a oni ti ho pak neustále připomínají dokola a ty už si to třeba 20krát už to vyžehlil, třeba přinesi kytku nebo tak a furt seš prostě zlej, takže to je ten boj s těma větrnýma mlýnama, jak se říká. Kdy naposledy měl nádobí? To ne, já mám mečku naštěstí. Teď jsem měl nádobí, výborně, tak to mám zrovna zaznamenaný. Protože to předevčírem jsem dával... A to jsou lahvičky pro stelu. A to dával jsem myčku předevčírem, ráno, když si spala. Dával si myčku. Spala do 10. Byl jsem tam ze stolu a dával jsem myčku, ne včera předevčírem. Moc dobře si to pamatuju, protože to tak často nedělám samozřejmě. Piju ti vodu. Děkuju. Takhle to máte doma. No a tak on je mladší o něco. A když přijde, tak jak se to mladším chlapcům stává pozdějc, nebo ho přivedou pozdějc. Tak nedělám scény. Neděláš scény. Trestáš, já mu, já, ne, ne, no, no, na začátku jsem jako trestala. Jak? No, že se staral druhý den o stelu, jako. Jakože, když přišel třeba jako 6 ráno, tak jsem měla tak, a od 9 máš stelu? Já jdu na nechty. Tak toho jako trápilo strašně. Jenom, on pochopil v 6 ráno, když přišel, že má za 3 hodiny. Jenom, že pak se to stalo párkrát dně a on mi to vrátil. Že ty si přišla v 6 a on šel na nechty. No a to jsem zjistila, že se to takhle nedá dělat. Takže to jsme přestali dělat a prostě... Jednou přišla domů s roztrženýma kalhotama na kolenu. Klekla si někde, když vycházela. Pepo. Pardon. No ale tak ty to neseš Češce. Mě horko, prosím. Mě je úplně horko celou dobu už. Ale my tady máme, jak to dopadá, když přijde pozdě a musí hlídat. Ano, to dostal trest zrovna. To je ten trest v 6 ráno? Ano. Jenomže vlastně ono, jako když chceš ještě, jako když přijdeš po té opici domů, tak jako o tomu dítěti to nejde se věnovat. Prostě to jako nevím, proč to vymyslela tohle, to vlastně to je úplně blbost, že jo? No, tak ti to říkala, jsem to zavrhla. No, je to blbost, nedělejte to. Pardon, ty jsi mu nemohla vysvětlit to, co tě naučili Čechomor, že alkohol se nemíchá? Já nemíchám. On nemíchá, ono mu stačí strašně, on jak je hubenej. No. Tak ono mu strašně, jako stačí strašně málo. Jo. A je hned kaša bláto. To není pravda, Martina. No nevydrží, jak já rozumím, mám praxi, leta odříkání a praxa. Jo, je tam 14 let, no, to je tam pravda. 14 let na nějaký jako náskok a... Jo, jasně. On se zlí jak zákon kávě, jako urus. Jako můžeš se hájit? Já nepiju přes týden. Ne, počkej, nepiješ jako skoro vůbec, ne. No to vypadá to, jak kdybych pil právě, Martino. Já bych to přeskočila. Já většinou tě znám jako slušného, vzorného, skvělého otce. Je, máme tady taky někde doklad otcovství. Jako nelze... To jsi měl nějak hlídat. No, měl, no. A? Co se nepovedlo? Pokazil jsem to. Asi jsem nedával jsem pozor, já už se to přesně nepamatuju. Toho bylo víc samozřejmě. Jo, ale jinak jako takhle můžeme ukázat, že mají dceru spolu a vypadá i normálně, když ji nehlídá teda zrovna Josef. Máme to tam někde? No, podívejte se. Jo, šťastná rodinka, no. To je v Dubaji. No. Myslím, někde na dovole. No, krásně. No, vidíš. Honzo, co to tam, to nemá filtr. Tak proč se na ten Instagram dávala to bez tam filtru? Takhle vypadá po ránu. On už jako... To neměla polštář ještě. On už dostal vynadáno, ale teď musím vynadat. To musíš protáhnout nějakým filtrem, to není možné tohle. No dobře, no. Já jsem se díval na ty dva... Na stelu. Dobře. Ano, ano. Stelinka je tam krásná. A krásný. A ty to máš vytetovaný nějak? Nebo oba máte stolu vytetovaný? Já mám velkou. Já ji mám malinkou. No, chceš vidět můj pupek, nebo chceš to vidět? Ne, tak mě tak jako zaujalo. Prosím tě, a ty se asi jako... Já tě znám jako velmi výřečnou. To by asi nedojdou doma hned tak slova, viď? Dojdou. Co musíš udělat, aby došly slova? Já to vždycky, tu každoukoliv hádku a jakýkoliv pocit toho, že mě někdo atakuje, pošlu do vtipu a tím pádem jako je doma klid.
Teď mi třeba došly slova. To, kdybyste někdo měl jako problém doma, tak to jako pošlete do toho vtipu a on vám nic jako neřekne. No tak dobře, tak jaká ukázka, když ti chce vynadat? Zkus mu ten co vynadat. Za to, že tam dal tady tu fotku bez filtru. Tak z toho zase jako úplně hádka nevznikne, tomu řeknu, že je blbej, ale a jako, hele, mě jakoby furt rozčiluje to, že prostě za ním chodím a jako uklízím, tak to je jako to, co mě jako, že já mám jako doma dvě děti, to mě jako rozčiluje. Tak, je pravda, třetí už nestihneme, že jo, tak. Jako, že jsme, jako. Já chápu, že děti můžou dojít slovo občas. A já jsem to tak nemyslel, jako. Já nechci, dobře. Já nechci zpátky na Chodov, Martin. Zase, ale když Martině dojdou slova, tak je Josef může napsat, že jo? Protože to by napsal do písní. Ano. Krásná slova. Ano, si to udělám sama. A o čem to je? Si to udělám sama. Je tam právě přesně o tom trávníku a o tom, že třeba my jsme měli, přátelé, my jsme měli doma vánoční stromeček 3 měsíce. Než jsem ho možná vyhodila já. Ty jsi ho vyhodila, no. A to je dobrý. A ono... Tak ho chtěl nechat na příští rok šetří. Však já řeknu, že to udělám. Ne, my jsme měli, jako, já jsem to neřekla, on byl ten vánoční stromeček, jakoby ten, co se má zasadit, přesadit, aby jako neumřel, aby neumřel jako zbytečně. Tak jsem myslela, že si ho zasadíme. On ho tam nechal chcípnout. Že strom chcípnul a skončil stejně u popelnic. No, se nestydíš. Já jsem myslel, že vydrží ještě. 2 roky třeba. A kdy bude deska? No, aha. Ta právě měla už se vydat jako na konci září, teď už jako říjen, že jo, takže se asi vydá podle toho, jak to papa napíše. Teďka dáme single na podzim, Martina bude mít single, spustíme předprodej desky teďka, takže na Vánoce jí můžou mít lidi doma, tu desku, a normálně potom na veškerých streamingy. Je to hrozně hezký. Aby jsme tam udělali nějakou exkluzivitu, protože dneska už se ty CDčka... Yes. Máte někdo CDčka doma, jako přehrávač nebo takhle? Kolik vám je? Já vás musím podívat. Kolik vy jste mladá, co... Nerozumíte, dneska, jako, no, jako dneska, kde si chceš přehrát CDčko, když to řeknu blbě, jo? V autě, super. V autě? Super. A je v autě, už nejsou, co máš, no, za auto. Ale jo, no tak mám trošku starší, ale... No, tak máš veterána, no. 2015, no a to je tam CDčko, a měnič je tam na CDčka. 8 CDček si tam můžeš. 6. Tak 6. Na 6. No tak to můžou být tam všechny tvoje desky, všechny koblíčky. Jedna. Ano, ale tak myslel jsem s Čechomorama. A navíc teď ještě ty vlastně, ty jsi hrál ve filmu, že jo? Nebo jako koblíčci se objevili. Jo, ale to jsme tam jako byli, jako já jsem nevěděl, že tam jsme vlastně. My jsme tam jako hráli a oni to pak dali do toho filmu, jako. No. A Martina, konečně teď tě začíná v něčem stíhat, hraje. Že jo? Ve filmu. Myslíš v Gumpovi? Ano, ne, toho, ne tu hlavní postavu, ale s panem režisérem. To jsem taky ještě neměla ten polštář právě. Pan režisér, chudák ze mě, byl takový divoký, no. Ano, tam hrál takovou herdek babu. Takže takhle, oni mi volali a říkali, prosím vás, scháníme nějakou protivnou herdek babu a vzpomněli jsme si na vás. A říkám, super. Říká, jdu do toho. Říkám, to je pěkný, tak do toho jdu. No pak mě to vlastně, nevím, jestli jsem měla být jako, alebo mi šohá na zadek. No, to je hezky, jestli jsi to všimla až na fotce. No, on byl hodně vycpanej, víš. Vypadáš jak Kardashianky. Nevěděla, jestli mě to má urazit, nebo... Ale jsem tam, no. Dobrý. Takže společně jste se vyrovnali tím, že máte desky, že budete, oba dva máte herecké zkušenosti. Co svatba? My jsme jakoby tu svatbu nestihli před početím, že jo, samozřejmě. A v rámci početí to nemělo smysl, že jo, protože to by nebyl mejdán. Byl jsem na jedné svatbě, která byla během početí, to od Martiny kolegyně, od Nikoly, tak ty měli svatbu. Jediný já a její táta jsme se tam vzdělali. Jinak nikdo, takže taková... Tele jsou 2 roky, to už je od početí dost daleko. No, ale to, no, tak co mám dělat teda? Požádat o ruku? Vezmeš si mě? Ano. Martina Bartová, kdo se vám řekla? Duším.
Jako tady už se událo lecos, ale... Tak už tady byl jeden pár, který chlap požádal a byl odmítnut, ale tohle? To bych mu nemohla udělat přece. Já mám i prsten. Co to? Že mám i prsten vlastně. Děkuju. V tom případě mám poslední otázku, kdy my chceme všichni přijít. Do roka, do dne? Dobře. Tak nám jenom dejte vědět na Instagram, kde to bude. Dobře.